Čau, ahoj, vítám vás u nového videa. Minulý týden jste mi psali ohledně toho, abych natočil nějaký video, jak pracovat s fousama, jak si je upravovat, jak si je nechat narůst. Jasně, na internetu je toho mraky, ale je to všechno v angličtině a proto jsem se rozhodl vám natočit tohle video. Vítám vás u mě v koupelně. Koupelna je úplně první místo, který musíte po ranním vstávání s fousama navštívit. Musíte si je důkladně umýt a pořádně propláchnout. Potom, co jsme si fousy opláchli a máme je mokrý, budeme potřebovat tohle. Pořádně se na to podívejte, protože to bude po dlouhou dobu jeden z vašich nejlepších kamarádů a přítelů. Musíte ho všude nosit u sebe, za každýkoliv situace ho mít vždycky sebou. A fousy si musíme pořádně učesat. Nejdřív je ze spoda jakoby načešeme nahoru. Aby to vypadalo přibližně nějak takhle. A potom, když je učešeme krásně ze spoda nahoru, tak je ze zhora zčísneme dolů a dáme jim tvar. Asi nějak takhle. Další věc, kterou budete potřebovat, pokud jste něžnější typ muže, jsou nůžky. A to je na zastřižení fousů, to je jednoduše se podíváte takhle a fousy, které vám předčnívají, které vám vyčnívají nebo neodčnívají, jednoduše ustříhnete. Vidíte ho? Pokud jste drsnější typ muže, nůžky nebudete potřebovat, stačí vám křovinořez. Tak a poslední věc, kterou můžete pro svý fousy udělat, je, že si dáte trochu beard oilu, který si koupíte kdekoliv na internetu do rukou. Takhle a vmasírujete si ho lehce do fousů. Si takhle uhladíte, oni získají trochu tvar a je to lepší. Tak a to je všechno, kdybyste měli nějaký dotaz, či připomínku, námitku, nebo cokoliv, tak mi napište, jinak se uvidíme u dalšího videa. Čau. Pokud vás toto video zaujalo, můžete odebírat můj kanál nebo se podívat na další video.